Tak, aplikace se nám zapíná. A jdeme chytat pokémony. Tak, aplikace je zapnutá. Samozřejmě GPS nenalezen. Nějaké mapy taky nevidíme. A už tam jsou mapy. A máme Pokémona. To je Weedle. Starý dobrý Weedle. Tak to bude asi nejlepší. Tak a jsem v záběru taky. A Pokémona máme chycenýho. A bonus 100 XP, za co? Je to možný? Takže 200 XP? Ale fakt nevím, za co je ten bonus. Asi dobrý zásah. Tak. 33 CP, tak to je velmi slabý Weedle. To je velmi slabý Weedle. Tak podíváme se. Ne, evolvovat nechcem, to budeme evolvovat až všechny najednou s bonusem. Tak, kde jsme? Bohužel GPS nás hází trošku jinde než jsme, ale teď GPS máme, tak zkusíme se trošku pohnout dopředu. Uvidíme. Není tam toho teda moc vidět. Takhle možná. Pořád tam jsou ty odlesky. Jako něco vidět tam je, ale není to úplně ideální. No. Vidíme, jestli se objeví nějaký Pokémon. Půjdeme moc daleko. Vidět to teda moc není, no, není to moc vidět. To bída, už mi bolí ruka. Už mi bolí ruka. Postavička se taky vůbec nepohybuje. Vypadá, že GPS moc nejde. Tady je trošku stín. Čekejte. Ty odlesky tam jsou pořád teda. A podíváme se na Pokémony, jaký máme. Tak, tady je to seřazeno podle Combat Points. Nejlepší Vaporeon 1800, maximum na můj level. Magmar, podařilo se taky trošku ho vyexpit. Aerodactyl, ten je taky na maximu. 1427 je dost málo. Ale zase víc nejde. A pak už teda nic zvláštního. Akorát jedna zvláštnost by tady byla. Tady ještě dole. Onyxe máme dva. A. Ne, tak sakra. Kde je?
Tady. Mr. Mim. Region Exclusive Pokémon. Mr. Mim, 819 Combat Points. Jako wow. Prostě wow. Tak OK. To by byly Pokémoni. Mám tady nějaký vajíčka. 4,8 z 10 km, to jsem zvědav. No a pak nic zvláštního. Tak. Jdeme dál. Hýbe se ta postava nebo nehýbe? Mám nějaký pocit, že stojí pořád na místě. Ha? Pokémon! Eevee je dobrý. Eevee se vždycky hodí. 192, no tak to je slabý. Slabý Eevee. Máme se strašně špatně házej. Házej ty koule takhle. No jo. Bys chtěl malinu, co? Chtěl bys malinu, no já vím. Já vím. Tak, ale teď tam máme glitch. Jo, dobrý. Máme tady Ultra Ball, což je teda docela škoda, ale ups. To nehodím. Tak, a dostal to i s Nicem. Že Ultra Ball ho snad teda chytí. Si myslím, ano. Máme chycenýho druhýho Pokémona. A máme tam bonus teda 10, no, není to nic moc. Ale máme Eevee-ho. A ten se vždycky hodí. Ten se vždycky hodí, protože potřebujeme expit Vaporeony a td. Takže Eevee je určitě dobrý, navíc si chci udělat ještě jednoho Jolteona. Ale 192 CP to je málo, takže ten půjde k profesorovi. OK. Dobrý XPčka, fajn. Akurát mám pocit, že pořád jsem nějak na místě, no. Ta GPS je prostě problém. Ta je prostě špatná, no. No tak uvidíme, ještě se trošku pohneme. Třeba ještě něco chytíme. Akorát už nemám pokeboly, mám jenom ultraboly. A ještě nějaký ty megaboly. Ten nejlepší. Což je na běžný pokémony házet, teda škoda. Jo, takže asi přikoupíme. Budeme muset přikoupit zase obyčejný pokeboly. Po několikátý. Protože neprocházím moc pokéstopy, no. To je ten problém. Že když jste někde třeba u dvou pokéstopů, kde to je nalurovaný, tak vám tam padá jeden Pokémon za druhým a to nemá cenu nikam chodit. To je nejlepší zůstat na místě a chytat prostě Pokémony. I když to jsou většinou šunky, tak máte Stardust a máte samozřejmě XPčka, jo, za každého chyceného. Takže jsme to teda prošli. Chytil jsem dva Pokémony, což se teda i divím, že jsem vůbec nějakého chyt. Samozřejmě šitový Pokémony, co si budem povídat. Ale něco máme, takže tohle je spíš jen takový test. Není to úplně dobře vidět, ale není to úplně zase tak nejhorší.